Dámy a pánové, pokud tu se situace má tak, že hrajete Mirage za CT stranu a zbyl na vás short, nebo třeba rádi hrajete short, tak byste měli znát tady ty tři smoky, které vám teď ukážu, jo? První smoke, jako primárně jako pro vás, je ten, že jak tady chybí ta cihla, levá horní strana, já ho hážu tak, nějak se tady jakoby nelineupuju, ale prostě vím, že když mám tady ten roh tak nějak uprostřed tohoto visionu, dám jednoduše left click throw, ten smoke mi takhle pěkně smokne cat a já díky tomu mám třeba potom midround jednodušší dostat se do ledru, získám díky tomu smoku nějaký info z toho midu, jak na to reagují, jo, enemy, jestli do toho hážou nějaký utility, jestli to spamujou atd. No a pokud se nic neděje, já to třeba feelu, tak si můžu jakoby dovolit vůči tomu midu nějak i píkovat, jo, nebo případně vyskočit na ten railing a tejknout si trošku off angle potom na ten top mid, kdyby šli late a my třeba měli už teammate v andru a podobně a podobně a podobně. Tak to byl tady ten smoke, jak s ním budete pracovat, vy je na vás, ale dobrý ho znát, není dobrý ho používat každý kolo, ale dokáže vám pár kol usnadnit, nebo vlastně zpomalí ten mid push pro tu té stranu. Další smoke, když se zaseknete takhle tady, ten je spíš takový jakože retake, jakože leavovací bych řekl, hodíte ho tady do toho místa, zase jenom left click throw a potom třeba jdete pryč, jo, jakoby leavujete mid, chcete pomoct Bčku, nebo rotnout někam úplně jinam, whatever. Tak konovýmu hráči hodíte takovýhle smoke, on má zároveň díky tomu vlastně pohodlnější držení toho midu, protože jste mu tam hodíte ten resmoke a enemy neví, co vlastně s tím děláte, jo? Oni neví, jestli se v tom konu vůbec někdo nachází, nebo jestli ten hráč náhodou jakoby nějak nepikuje do andru, nebo není u benche a podobně a podobně a podobně, takže to zase opět znova zároveň teda pomůže vašemu konhráči a zpomalí případně nějaký ten exec na tom midu. Jak je ten push toho midu za tu té stranu. No a poslední věc, když už se třeba situace na Ačku podělá a vy budete nucení do retakeu, do toho Ačkovýho siteu skrz ten short třeba i, tak jako nějak feelujete, že na tom midu nikdo není, nebo víte, že máte prostě vteřinku čas, nebo chcete skočit do okna, tak já tady mám takovýhle smoke, je to vlastně tady z té pozičky, je to jak je tady ta tečka a ten railing, tak zhruba nějak takhle. Já už to hážu, že to mám naučený a já si hned neodpustím vám to vysvětlit, jak se to háže, potom vlastně ono to padne takhle nádherně, když rovnou píkuju z té jungle, jo, tak se nemusím primárně starat o ten palác, kdyby tam třeba bylo vypo, ale můžu si dovolit rovnou vlastně píkovat do toho siteu, ten palác mě nepřekvapí, protože ho mám odizolovaný. Ale je to v podstatě jenom spojení tlačítek jako Dčko, výskok, zmášnutí kontrolu a puštění mouse jedničky. Důležitý je to nějak nekombit, když to budete kombit, tak potom hrozí, že to tam nepadne, jo. Musíte se to naučit, nemyslet na to a vlastně díky tomu potom budete schopný, když budete mít u sebe ještě smoke, tak při té rotaci skrz tu džungli můžete ještě takhle odizolovat ten palác. Pokud ale nechcete jít třeba přes to okno skákat tam nahoru, tak se to dá jednoduše hodit tak, že jak je tady ten stín a pojí se s tím railingem, tak je to jenom jump throw. Jo, takže prostě jdete přes short, víte, že nějak situace v klidu, tady prostě hodíte jump throw a potom můžete pokračovat na retake toho Ačkovýho siteu stejně s tím, že ten vlastně palác díky tady tomu smoku máte odizolovaný. Tak a to je tady k tomu videu všechno.